Ahoj, tady je zase po nějaké době Mišpule. Tady je Mišpule. Postahovat z těch jednotlivých oblastí a posunout na radnici nebo na zastupitelstvo tady. Takhle to vypadá, když se tady ráno zbouřím. Koutek. Pohled z okna. Individuální magie. Moje soukromá magie. A je to pro mě symbol svobody. Protože tenhle způsob života, příroda a magie lesa a magie jako taková, je prostě nejvyšší formou lidské osobní svobody. No a tohle je takový pohled takový z balkónu. Čím vlastně tamhle. Tady v těch místech. Mám oltář pro lesní duchy. Jako mě je úplně jasný, že mě lidi prostě mají za magora. Tak. Nicméně já stejně trvám na tom, že naše podstata, to jak lidská, tak podstata tohoto světa, je prostě podstata duchovní, nikoliv materiální. Zkrátka jsme kvantové organismy obalené nebo
oblečené do skafandru z mohného těla. Úkolem přesvědčovat vás o pravdě svého tvrzení. Mně stačí, že jsem přesvědčila sebe sama, ale vřele doporučuji, aby si nad tím každý zamyslel. Teď se zrovna zabývám tady 5G sítěma, ačkoliv tady v lese teda žádný 5Gčko nehrozí. My vlastně potřebujeme, aby zastupitelstvo se tou peticí muselo zabývat. No, vlastně to není pravda. V souvislosti s panem Elonem Muskem hrozí. No zkrátka je to velká sračka. Tady té svobody, o kterou se nás tak urputně snaží vládnoucí elita připravit. Což je velice smutný příklad toho, kam může dospět taková civilizace, jako je ta naše. No a já se obávám jenom toho, že jsme takoví hlupáci, že jim to dovolíme. Proč lidi vyvíjejí umělou inteligenci? Nestačí jim ta inteligence přírody? Já myslím, že příroda jako taková je inteligentní sama o sobě dost. Určitě je příroda inteligentnější než člověk. Proto domnívám se, že není třeba umělá inteligence. Že by bylo mnohem lepší poslouchat tu přírodu, než vyvíjet umělou inteligenci. Jejíž první vlastností, obávám se, bude to, že nepůjde vypnout. Další večer tady pod převisem si zase vařím večeři. Dneska se obrám játra, protože já samozřejmě velice dobře vím, že to, co tady dělám a provádím, a ještě k tomu takhle dlouho a takřka nepřetržitě, takže se samozřejmě dělat nesmí, že? Nejenom to, že se nesmí rozdělávat oheň v lese, že? Ale vůbec jako cokoliv takhle tam jako budovat. No. Jenomže já jsem prostě rebelka Mišpule. Co je bytostně přesvědčená o svobodě každého z nás. A o tom, že zkrátka po těch lesích si opravdu ještě můžu dělat úplně co chci. Jo, jasně, vím, když budu přistižená, odseru to, počítám s tím. To riziko hodlám nějakým způsobem akceptovat. Dělám si játra na cibulce, neboli játra po tremsku. Všechno je to o stejné věci tady v těch věcech, co se dělají a třeba se dělat nemají. Ačkoliv já si teda opravdu nemyslím, že je to něco špatného, že bych... Já jsem k té přírodě opravdu extrémně opatrná a oheň rozdělávám v hliněný tady v kýbli a no tak jsem si jeden převis prostě zabydlela na posvím, tak co. Třeba to poslouží ještě jinému bláznovi časem. A je zajímavý, že to místo je opravdu tak jakoby divně dovedně jako bokem. Že i když sem občas někdo třeba zabloudí, což se stává teda velice výjimečně. Ale stalo se to, už jsem tady potkala pána. Jak šel s košíkem ho pochopit. No a... Ale prostě... Jakoby sem. Ta hlavní cesta vede jako tam, že jo. Jako dnem toho, tý rokle, že jo. A já jsem jako bokem, jo. Takže prostě jsem se fakt nikdo ani neotočí, což je naprosto famózní. No
No a ze zhora jakoby z opačné strany od té silnice, co vede nahoře na hřebeň, to vůbec nemáte šanci trefit, ale ani náhodou. Já to tady mám fakt sakra prochozový a prostě netrefím to. Netrefím to. Kdy to bylo včera, jsem byla zrovna na houbách, zase jsem si říkal, to musí být tady, no ani hovno. Prostě jsem vylezla zase tam někde vedle, prostě o roky vedle, no. Což je jedno, že, protože ze spoda to trefíte, takže to je v pohodě, ale... No a podařilo se mi tu v těch pískovcových labirintech párkrát parádně zabloudit, vám musím říct. Jakože tak, že jsem si myslel, že už nikdy nenajdu cestu. No tak já si dám do toho papánička. Tady nám ukáže, jak se dělají takový játra po tramsku a lámy špule. To takhle trknete na nějakou tramskou pánvičku. Volej, tramskej. A já teda po tramsku se nejvím tam, že mě zrejží, nebo můžou teda, ne? Válná většina trampů, myslím, že sebou rýži nenosí. Možná, že se nabijou i v tomhle výjimky. No, nicméně, já teda rýži sebou nenosím. A já si dám prostě s chlebem. Musí být všechno trampský, že? To je jasný. No, to necháte rozpálit. Možná mám trošičku nic. Matičky moc nemusím. Nakrájíte si pěkně tramskou cibulku, kterou jste si předtím zakoupili v tramském obchodě ovoce zeleniny někde na náměstí. Samozřejmě u vietnamského prodavače, protože nepodporujeme ty globalizační snahy. Všimli jste si, jak neskutečně zdražily potraviny? To je mazec, co? A obávám se, že bude hůř. Jak v Interkontinentálu. Jakmile to člověk vzdá, tak je to v prdeli. Pak si tady nachystáme jedny kuřecí játra, porci. Půlkilovou. No to, když s ním tak něco zvím. To správně, člověk se má dobře najíst. Aspoň takhle jednou za den večer. Já tomu přes den moc nedám. No dám si to zítra kombinu, no. Co by jiný. No. Tu cibulku osmahnu jenom úplně z lahínka. Jakoby, že vlastně ji hodím na pánvičku, nechám ji tam fakt pár vteřin, jo, třeba půl minuty, ani ne, možná půl minuty. A už tam cpu ty játra. No takovýhle hodobolžovej sporák vyrobíte z plechovýho kyblíku a z kulatýho roštu. No. No nebudu s nima hrát tuhle tu hru, to fakt po mně nikdo nemůže chtít, to prostě není normální, že co před vámi. To teda jako, ať se na mě nikdo nezlobí. Ale jako, ne. Mi špule nehraje. A je to trampskej hodobolžovej sporák, bacha na to. Já ty trampy mám stejně ráda. Oni jsou totiž opravdu svobodomyslní. Na rozdíl od té bandy ovčích blbců všude kolem, ty vole. To je fakt zoufalství. Jak to říct, v sociálně-ekonomickém exilu jsem tady. Játrek po tramsku nejpodstatnější záležitost. Takže posolíte to, že jo, když jsou ty játra jakoby už se začíná dělat, už jsou prostě, už nejsou syrový, tak to posolíte. Já používám nějakou tu bylinkovou sůl. No ta cibulka ta úplně prostě zmizí. Roušky na hubě. Představte si, že jsem viděla, jak to lidi nosejí ještě teď, když už nemusí. To je fakt úlet. To je fakt úlet, jako. Oni se jim normálně ty roušky na držce líbí. Penom
A to ani nevědí, že je to penom a co to znamenalo kdysi, nebo co to znamená skutečně. Cože ani nevědí vůbec nic, tyma. Je totiž nic nezajímá. A je zajímá, vole, kdo hraje v ulici a co bude zítra na nově. A dáte tam sojovku. Tak já nevím, velkýho panáka. Přibližně, možná trošku míň. Ale co je důležitý, dáte tam cukr. Cukr. Debilizace společnosti, to je ono. Jo, to se jim taky daří. Duchům sionistickým. Jako debilizovat společnost se jim daří skutečně extrémně dobře. Globalistický hry, teda sluníčkářský globalistický. Nejsem dál zem. To ne, prostě to ne. No, to jsou ty prostě skrytý vysoký procesy řízení, že? Když na tom makají už jakoby na dětek ve škole, že? Může se to udělat jako jakoby guláš, no tak. Na cibule úplně zmizí v té domáce. Jinko, běžte makat, že jo? Děťátku jsou tři, ale my se vám od něj postaráme. No, tak maminka jde makat, že aby měla na Microsoft Windows, vole. Aby si ten blbec mohl, vole, kutit své viry. Do cukru bych to odhadla tak na dvě polívkový lžíce, no. Jakoby na velkou porci jater. Děťátku už pěkně od třech let je pěkně masírovaný tohle s tou neomarxistickou ideologií a propagandou jejich sionistickou. No vidíte, jak se dá žít krásně, komfortně pod převisama. Pohoda. Čímž opět opakuji, nikoho k tomu nenavádím. No. Aby z něj byl pěkně neoliberál, až doroste správnému věku. Malý globalistčík, případně sluníčkář. Nejlépe kombinace obého. No já vám můžu říct na rovinu, já jsem zhnusen ze stavu světa. Zvlášť teď poslední dobou to bylo opravdu pikantní. Vidíte, v čem ty lidi v té Sýrii žijou, ty vole. No, jak to vypadá v Izraeli, pane? Je rozdíl. A proč pak to tak je? Tam jede ta ekonomika, všichni se mají dobře, ty vole, nejlíp. A vedle prostě rozbombardovaný a prastarý hříše. To je taky masakr, ne? Chápete? To je prostě ten jejich global style, vole, of. Globální styl nadnárodního vládnutí. Konceptuálního vládnutí. Oligarchové. Banda sráčů to je, tyhle oligarchové. A to je přesně ono, no. To je ten náš svět. Prostě tady jakoby kdo si nakrade nejvíc. Kdo je nejdrzejší, nejostřejší, největší svině, ale tak ten je prostě borec a zasloužený úspěch. A to. Mně se to tak strašně příčí tohle. Že jsem se radši na všechno vysral. Ať si tu hru hrajou prostě beze mě. Když je to baví. Já jsem odešla do bezdomoví. Takový jakýsi sociálně společenský exil. Ale to tady všechno křivo. No, vlastně to takhle třeba nezdá v tom videu. Tady je všechno někam v kopce. Prostě musíte si tu mysl naladit na to, že je to tu šikný a pak to krásně všechno jde. Žijeme ve světě, kde na nějakou demokracii můžeme rovnou zapomenout. Kde si tu víš, každý bude muset pomoct sám.
a někoho, na koho se spolehnout nelze, že? Toho Bohdá nebude, aby na Mišpule kanále cenzura byla, to se nemusíte bát. Toho Bohdá nebude. Nevýhody například v podobě mírného nepohodlí, ale jinak to nemá chybu. Takže si tady rozdělám dlouhý jenom ve sporáčku. Takový malej. No a co si myslíte vy o stavu současného světa? Jak se vám to pozdává? Jak vás baví splácet ty hypotéky, vole, a úvěry a kredity? Nesmysl, prčo? Abyste si kupovali věci, které vůbec nepotřebujete a vlastně ani nechcete. Ale musíte je mít, protože je to trendy, je to in. No přeci nebude jezdit ve Fabii, když může jezdit v Audině, že jo? To je jasný. To je jasný, to by pochopil každý. No jo? A jak se vám bude líbit, když nebudete jezdit vůbec v ničem? Až se moci páni rozhodnou, že automobily budou řídit jenom vyvolení, když jenom oni. No tak. Nebudete mít ani tu Fabii. Přemýšleli jste někdy nad tím? A oni jsou všeho schopní. A koho budete volit vůbec, jestli budete volit teda? Vzhledem k tomu, že jediný skutečný Čech je Japonec. A vzhledem k tomu, že by to asi chtělo podpořit trošku to vlastenectví. Vlastenectví je to jediné, co nás může trošku zachránit. Ačkoliv jsem si vždycky přála globální svět, ale rozhodně neřízený bandou ilumináckých magerů, které jim je všechno naprosto jedno. Až na jejich moc. Ta jim jedno není. Tu chtějí. A mají, obávám se. No jo, no, co jsme se vycinkali, to máme. Ale nic si z toho nedělejte, já jsem cinkala tak urputně, jako jistě mnozí z vás, toho slavného 17. listopadu 1989. Když jsme se vycinkali toto, aniž bychom věděli, pro co cinkáme. Protože jsme nebyli konceptuálně gramotní. A obávám se, že nejsme dosud. No, to jsou jenom moderní technologie pod převisem a ono to bez nich. Jakoby pakli, že takhle člověk má žít a chodit normálně do práce. Tak jako si těžko může zapalovat oheň křesadlem, že jo, nebo s tím lukem a tím. I když věřím tomu, že bych to taky dala. Mě tyhle věci neskutečně baví, takže jakoby já s tímhle tím fakt nemám problém. Dobré ráno. Tak, jak jste se vyspali? Oh. Takže si dávám ranní kávičku. To je pohoda, já si tady uvařím kafe hned v posteli. Budu muset švihat do práce.
To na takovémhle místě je super, že se člověk může na celý koronavirus vejšky vysrat, vole. A veškerý uchylárny okolo něj. Přemýšleli jste někdy nad tím, proč žijeme ten život a žijeme ve světě, v jakým žijeme? Když přitom ta planeta by měla být něco jako škola, že jo? Něco jako škola duše, kde se duše učí, jak žít ve hmotě. To není o ničem jiném. Určitě tato planeta nebyla určena k tomu, aby jsme tu prožívali takovýhle utrpení, jaký prožíváme. Že to musíme všechno takhle prožívat. Co způsobuje tu touhu jedněch lidí potom ovládat druhý lidi? Způsobovat jim utrpení a bolest. Žádní rodiče neubližují svým dětem. Nikde ve vesmíru. Myslíte, že by náš otec stvořitel jen tak ubližoval nám, svým dětem? To asi ne, že? Tak proč je tu tolik toho utrpení? No je to proto, že jsou zde jisté síly, a ty síly jsou v rovině duchovní, nikoli v rovině fyzické, které strašně touží potom, aby nás otročili. Jako vše živé ve vesmíru, tak i bytosti duchovní mají nějaké základní potřeby. A tou jednou z nejzákladnějších potřeb je nasytit se, získat energii. Duchovní prostě neexistuje fyzická vzdálenost jako taková. Jo, od bodu A je to 100 metrů do bodu B, nic takového tam není. Ale ty věci jsou si tím blíž, čím jsou si podobnější podstatou svých vlastností. Jsou si podobnější podstatou svých vlastností, tím jsou si i fyzicky bližší. No a protože rovina duchovní je stejně jako existující jako ta rovina fyzická, tak vlastně i v této rovině duchovní samozřejmě je spousta negativních bytostí, spousta bytostí, které prostě z úhlu pohledu našeho života považujeme vysloveně za negativní. A
Jako vše ve vesmíru, tak i tyto bytosti mají prostě základní potřebu, to je uživit se, nasytit se, přežít. A oni, jakoby, my si dáme guláš, jo, s pěti knedlíkama, tak oni ne. Oni žijou z našich emocí. Z našeho strachu. Z naší bolesti. Ale i z naší lásky, z naší radosti. Jenomže samozřejmě ty pozitivní emoce, ty se mnohem hůře jakoby používají pro vlastní stravu. Že? Ty pozitivní emoce, ty mají tu energii, dodávají nám. Tyhle ty další bytosti, obyvatelé téhle té astrální pláně, takzvané většiny žijí z emocí negativních, to znamená z naší bolesti, z našeho strachu, z našeho utrpení. To je jejich denní chléb, to je jejich guláš se šesti. Náš strach, naše bolest a naše utrpení. A vůbec netouží po tom, aby jsme je odhalili, protože oni nás mají něco jako stádečko, že? Stádečko prostě, které pasou a které pak produkuje ty emoce, no a z nich teda oni dokážou žít. A samozřejmě pro ně je výhodný nám stavět jednoho proti druhému, našeptávat nám, to je tvůj nepřítel, toho zabij, tomu ublíž, toho zotroč, protože to potřebuje. Ale vlastně je jenom naše svobodná volba, jestli jim v tom vyhovíme a necháme se, nebo nenutí nás k tomu. Je to tu krásný. Do práce to mám odsud kousek. Evidentně náš převis nikdo neobjevil zatím. Tamhle tím směrem někde dole je mácháč.
A myslím si, že s tímhletím světem není úplně všechno v pořádku. Vítám vás v Mišpule Novém světě, a protože Mišpule Nový svět je samozřejmě i váš nový svět, protože je to náš svět. Thank you.